dneska si řekneme pravidla vybíjené. Cílem vybíjené je vybít nepřátelský tým. Vybíjená se hraje na 2 týmy. Každý tým má svého kapitána. Kapitán je za touhle žlutou čárou a hrajeme vlastně tedy na tohle žlutě ohraničené hřiště. Jo, ta vnější žlutě ohraničená a je tady ještě středová čára, která je ta bílá uprostřed. To znamená, že kapitán stojí za tou teda žlutou čárou, jak už jsme si řekli, a ten jeho tým stojí za tamtou bílou čárou, tu středovou. A stejně tak to má i druhý tým. Takže vy přehazujete ten míč přes nepřátelský tým svému týmu. Na to, abyste mohli začít někoho vybíjet, tak si musíte nejdřív 3krát přehodit se svým kapitánem nebo s kýmkoliv, kdo už je vzadu vybitej. Vzadu znamená za nepřátelským hřištěm, což znamená takhle odsud, jo, takhle a celá strana tady dozadu a samozřejmě na druhé straně to končí tady. Jo. Když tedy stojím za tím nepřátelským hřištěm a tady chytnu míč, tak se to počítá. Když budu stát mimo, tak se to nepočítá. Abych stál za tím nepřátelským hřištěm, tak mi stačí pouze jedna noha. Což znamená, že můžu klidně stát takhle při tom chytání. Jakmile se vám povede takhle 3krát přehodit za sebou, tak si můžete se svým týmem nabíjet. Nabíjet si můžete buď s kýmkoliv v poli, nebo zase s kýmkoliv přes to nepřátelské hřiště, anebo i s kýmkoliv tady vzadu. Tady vzadu zase platí to stejné pravidlo, že musíte alespoň jednou nohou stát za tím nepřátelským hřištěm. Kdybych vám teď takhle nahrál, tak to neplatí. Kdybych takhle stál a teď vám nahrál, tak to platí a máte nabito a můžete rovnou být. Jsem v poli, jsem hráč a přešlápnu takhle minimálně, tak to neřešíme. Je tam nějaká tolerance, aby prostě, aby jsme byli jako hodní a aby něco tolerovali. Jakmile už jako evidentně přešlápnete půlkou boty nebo třetinou boty, tak buď ztrácíte míč, když ho váš tým má, anebo když se snažíte uhnout nějaký ráně od nepřítele, tak jste vybití, protože jste přešlápli. Jo, logicky nemůžete vyskočit ven z pola, abyste uhnuli míči. Když vás někdo vybíjí, vás to škrtne, dotkne se to země, jste vybití. Když vás to škrtne a někdo jiný to chytí předtím, než se to dotkne země nebo stropu nebo čehokoliv jiného, co není hráč, tak vás zachrání. Může to být i nepřítel, takže bacha na to. Může nastat i situace, že od vás se to odrazí do někoho jiného, nebo ten někdo jiný se to pokusil zachránit, ale ten míč nespracoval, ale dotknul se ho. To znamená, že ten poslední hráč je vybitej. Jo, může se stát, že to bude do ramena a odrazí se to někomu do nohy. Tak poslední dotyk je vybitej. Tak, a jakmile celý váš tým je vybitej, tak nastupuje kapitán. Kapitán jde za tuhle bílou čáru a má 3 životy, 3 kroky a první ránu nabitou, kterou samozřejmě může použít na to, aby vybil jakýkoliv nepřítele. Jakmile se rozhodne už nahrát nebo hodit, tak samozřejmě už neplatí ani ty kroky, ani ta první rána nabitá a pokračuje jako jakýkoliv jiný hráč. Díky, vidíme se na vybíjení.